Tak ta forma se buď natahuje z boku přes první zub. Ale při pletení potom tady vzniká, při tom ukončení jsou ta osnova víc nahuštěná, tak jako by mně připadá, že to potom sjíždí z těch boků, tak jsem to začala natahovat prostě z prostředka. A funguje to, myslím, že lépe. No a udělám si uzlík, zafixuju a jdu přes horní zub, který je na prostředku zhruba. Dostanu se na druhou stranu a přes kolíček natahuju přes vrch, tak jak to bylo vlastně na tým palcu, přes ty zuby horní. Zase jdu k vedlejšímu kolíčku, obmotám ze spodu a natáhnu přes vrch. Že mi to vyjde. Zase ze spodu obmotám nahoru. Obmotám. Nahoru. Tady mám jeden. Tady už jsem skončila dole, nahoru už nejdu, protože to poslední kolík. A tak se vracím tady na ten střed. A vytáhnu odsud zase tu druhou stranu. Jo, zase vedle ten kolík. Na tu osnovu je dobře použít kvalitní vlnu, aby se nám nepřetrhla osnova a nepotřeba i provázek radši. Tak a jsme u posledního kolíka. Tady je vlastně taky lichý. Na druhé straně je jedna osnovní niť na kolíku. Tady je taky dolů se dostal jeden, tady jeden, takže dohromady je to vycentrované do sudého. No a teďka to musíme zafixovat, že? Zatáhnout. Nějak. Třeba tady zavázat. To záleží prostě, jak to komu vyhovuje, nebo jak to je. Táhnout. No a protože když při tom tkaní z vrchu dojdeme do těchto míst, tak má tendenci ta osnova vylítávat z těch zoubků. Tak než se dostanu přes toto místo, tak to mám vlastně stažené tak, jak tady na tomto provázkem. Tak provizorně to prostě stáhnout, aby, jak budu plést tady ty boky, tak aby se zabraňovalo tomu sjetí.